Ninja Gaiden 3 je hra na Lynx a mě opravdu zajímá, jak to bude vypadat na tom Lynxu. Jestli to bude pěkný, anebo hrozný. V obojí je možný. Že by tam bylo i intro. Asi jo. No, něco takového se tam děje. Ninja? To bylo celý, jo. No, tak nevím. Ne, nebylo. Ještě se tam něco děje. Ženská D. Ninja D. Má na hlavě nějaký turban, ne? To je ninja. Ženská jde na útes, skočit po hlavě dolů asi. Co se děje, Ireno? Nerozumíš, že tohle je pro tebe konec? Ryu! Co to děláš? Aha. Nestíhám. No jo, tak už ani nemusí skákat, když se to s ní urvalo. Irena Levová, CIA analyst. Zabita v misi Karneval, nebo co? Ryu Hayabusa. Hayabusa. Nějakým klanu. Že jí sejmul, cože? Zabil jsem Irenu? Ne. Vždyť se tam zabila sama. Někdo nebo něco použilo moje jméno k zabití Ireny. Musel jsem najít Irena, to, co Irena vyšetřovala. Nebudu mít klid, dokud nenajdu, kdo ji zabil a dokud ho nezatknu. Opravdu intro. No, takže já jdu na to. Akt 1. No, vypadá to akčně. No, to je s těmahle věcma, co se tady musí sbírat, můžu líst i po zdech. Otázka je, jestli po těch zdech můžu, je to třetí díl, takže asi můžu líst i nahoru dolů. Vím, že v nějakém dílu, možná v prvním. Aha, ani nedošel, musím se skrčit. Se dalo chytit se na zeď, ale nemohl jsem po té zdi líst nahoru dolů. A já jsem sebral nějakou věc. A bych ji potřeboval hodit. Jako nepotřeboval, ale určitě se nějak hází. Tak mi to nějak nejde. Tady ty bonusy tady sbírám. Tak oni se musí rozstřelit. A jak to, že jsem zabil teďka ve stoje? Jo, protože já mám nějaký větší sekání. On se to asi použil samo. No, vypadá to hratelně. Ta grafika je teda hrozná. Hrozný maglajs. Tohle je divný nepřítel. Nemám rád nepřátelé, který lítají takhle jako chaoticky skrz všechny plošinky a zdi. To mi potom přijde, že to do té hry vůbec nepatří. Co jsem to udělal? No, takže tady můžu takhle vyskočit a líst nahoru dolů. Počkat. Aha. A tamhle do toho zeleného to bude určitě exit. A jo. Tady se jaký dveře, nemůžu do nich. Nemůžu.
Takže bych šel nahoru. Přijde jako, že už... Jsem to někde... Jsem to hrál na něčem, jsem to hrál. To byl asi automat. To mi nepřijde. Ne, to byl spíš NES. Spíš na NESu bych řekl. Nebo na něčem takovým, na Mega Drive asi ne, tam by to vypadalo ještě líp. Asi na NESu. Ale opravdu už nevím teda. Já tam nevyskočím, sakra. Tak já tam nejdu. No co s ním ale budu dělat? Takhle zabiju a je klid. Tenhle blbej nepřítel. Speciální útok, ono se to všechno používá samo nebo co, protože tamhle nahoře mám vybranou věc. Takže nemůžu to tím mlátit. No. Ale tady na konci, jestli bude nějaký boss, jakože určitě bude. Taková bosácká hra. Navíc já vlastně jdu hledat, kdo jí... A už je to tady. Kdo jí zabil, takže najdu toho vraha a budu ho muset zabít. Co je? Co je? Jsem umřel. Ani nepoznám, že jsem umřel. Co je horší? Že jdu zase od začátku celého levelu. Mám nějakou životnost. Skóre něco 0 ze 40. Stage 1, player 1, enemy, tam je nějaký ukazatel. Tam je čas. To nevypadá úplně, to tam necháme, abych zase skákal hodinu. Ta muzika je nějaká divná. Slyším tady nějaký divný zvuky. Jo, takže ten nepřítel zmizí, když se dostane za obraz. Prčic. No, když jsou tam nacpaný, tak já nevím, jak se tam mám dostat, aby mě nesejmuli, ale hlavně... Tady mám 40 ze 40 něčeho. A nemůžu to ničím hodit. Muzika. Ježíš Mariané, já to nechci. Tak se z toho zase nedostanu tady z toho. Zmizí samo. Nebudu to radši zkoušet. No ale mám 40 věcí, no. A teď já nevím, jak se mají použít, sakra. To je škoda. Že bych neměl nastavený tlačítka, to je blbost. No, každopádně to už nezjistím. Ale máme tady 150 sekund, tak nesmím tady blbnout. Asky se mi dostal tentokrát. Pryč, 130, takže já jsem možná předtím umřel na čas, že jsem umřel tak divně. Každopádně stejně tady nevidím nikde žádnou životnost. Kromě toho 40 ze 40, takže nevím. To vypadá s časem 116, 113. No, takže tahle ta životnost to je nepřítelová. No, to mě zabil asi. 10 ze 40. Já tomu nerozumím. Tak teď už to nevypadá tak hratelně. Čeká, tak když mě bude zabíjet tady někdo. Bývá mi někde něco? Tamhle nahoře vpravo. Už to vidím.
takže já tady nebudu sbírat věci, já prostě půjdu dál a já bych potřeboval nějaký... Jenže já ho možná mám zabít těma speciálkama, který já tady vůbec nepoužívám, no. To je to potom těžký. Hlavně jsem skoro mrtvej. Jak se mám vyléčit? Sebrat něco, co mě léčí? Akorát, že nevím, co to je, no. Já to budu muset spustit znova. Resetnout si ovládání. Já jsem si to tam nějak předělával kvůli těm tlačítkům. Na to musím úplně vypnout. Já jsem si to asi předělal blbě. Takže já resetnu ovládání. Počkej, to reset na PC Engine, Game Boy, Game Boy Color, Lynx a PSX. Sakra. To musím pro PlayStation nastavovat potom znova. Tak to ne. Tak to udělám jinak, tak si to nastavím, no. Alt Shift 1, konfigurace prvního hráče. Počkat, špatně to spouštím. Ne, všechno špatně. Takhle, vypnu, zapnu, takhle. Přesunu okno, tak a už je to dobré. Alt Shift 1, nebo jak to bylo, sakra, jsem zatím zapomněl. Control Shift 1. Tak. Ježišmarja. Jak to bylo? Alt Shift 1? No. Alt Shift 1, no. Já říkám Alt Shift 1 a mačkám Control. To je pak těžký, no. Nahoru, dolů, doleva, doprava. Option 1. Si dáme sem. Rapid Option. Option 2 si dáme sem, pauza, to bude start, B, A, to je všechno, aha, tak to nevím teda, to jsem na to zvědavý, já teď jsem si dal tamhle daleko, takže, jo, jedno je ta muzika, ten druhej teda by bylo to, a já mám 10 ze 40, tak se musí házet nějaký jinak. Proč mi bliká rameno? Tady mi ne... Teď mi bliká. Jo, ono tady vidíte. Tak já nevím. Ze 40. Tak ono to asi nic se mi nezdá. Tamhle nahoře, nad sebou mám zvolenou nějakou věc. A tý mám podle mě 40 použití. Teď já mám jinou věc. Aha, to se hází, když jsem na zdi, jo. To taky speciální zednický speciálky. A když vylezu na zeď a hodím to, jako normálně mlácení, tak mě to ubere a hodí to tohleto, co tam mám. Speciálka na zdi. To je zajímavá hra, to jsem ještě neviděl. No, tak to mi moc nepomůže. Tam žádná zeď na tuto obose nebyla. Teď je tady jiná speciálka, uvidíme. Aha. Aha, no tak tím je to vysvětlený. No. Dobrý, no. Tak bychom měli, no ale... Si kvůli tomu málem resetnul ovládání na PlayStationu. No, takže to je... Teďka mám zase ty štíty,
Ne, ten má takový malý rozlišení, že to není poznat. Tohle budou štíty. Nebo ty nahoru dolů. Jenže já mám 4, no, takže. No, ale mohl bych sekat rychlejš teda. Jak tam skočím, seknu vedle. A než dokážu seknout znova, tak on už mě klepne. No, už mě to zabilo. No, jak zabít toho bose, on je hrozně tuhej. A ono to skákání to má strašně dlouhý. Dlouho skáču a on tam hází ty bohýnky. Nevím, dostanu se k němu. A zkusím na něj neútočit, ale zkrátka tam přežívat, co bude dělat. No, to je jen, že tady dělám takovýhle blbosti. To už jsem tak trošku zkoušel minulé, no. Nic mi to nepomohlo. A navíc teďka už mám zase ubraný 4 čárky. Hezky to zametlo. A pryč. Jau, stejně na mě šáhnul. To jsem měl udělat jinak. Já jsem to chtěl udělat jinak, ale nechtěl jsem spadnout až dolů. No už mám polovinu životnosti, to se nedá tohle. Tak vypadalo to tak hratelně a on je to takhle zlý. Jsem myslel, že mě to klepne teda. Mě to ku podivu nekleplo, takže teď mě to kleplo. A jenom díky mojí blbosti. Tak, sejmul se mi oba a teďka bude ten boss, ne? A mám méně než polovinu životnosti, no tak to se nedá. Tady jsi na zeď? No počkej, tam ještě ani nejsem. Tak mě ještě přizabili. A teď jo, tady jsem. Ale já se můžu schovat, hele. Teď jsem na zdi, můžu použít speciálku. Tak, to je všechno, co mám. No, co teď s ním? On hází 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. To jsem mu moc neudělal. 2, 3, do mě stačí jedna rána. Dvakrát ho můžu trefit. Do tohle by šlo, ale už je moc blízko. Jsem na druhou stranu, ale času mám dost. Čekaj, když takhle skočím. Můžu zabít ze zadu. Nebylo dobrý. To bylo? Možná bylo. Ne, bojím se. On nejde vůbec ke mně. To musím přežít. Já bych měl poslední čárku aspoň. Když musí chcípnout. Jo, je tuhej. Zajede do země. Dejte mi plnou životnost hlavně. Uf, tohle není obyčejná laborka. O, to je Ryu. Kdo je to tam? Neboj se. Chci, abys pro mě něco udělal. Jdi do hradu Rock Fortress. Aby ses tam dostal, musíš jít skrz různý pasti nepřátelé, který ti tam nastavili nepřátelé. Ryu, seš jedinej, kdo to může zvládnout. Kdo je ten nepřítel? A co je vevnitř toho hradu? Nemám čas říkat ti teď detaily. Jakmile se tam dostaneš, budeš vědět, kde je Irena, nebo co se s ní stalo. Dělej a pospěš si.
Nevím, jestli tam bylo kdo zabil k Irenu, nebo jestli kde je, jestli ještě žije. Ale co to je, jaký tekutý písky. Ne, jsem neměl skákat, jsem neměl. Jak to, že on tam chodí zase beztrestně? Zase nespravedlnost. Rychle pryč odsaď. To je nějaký ten skokan, pojď sem. Co to je? Co tam zobe? Už si dozobal. Co tyhle za vrtulníky pro boha? Tamhle to chci. Dejte mi to. Já potřebuji takový to lepší sekání. S tou vlnou, a ne tohleto párátko. Ježišmarja, co to je? Tak tady jsem v životě nebyl. Tak to asi tady taky v životě už nebudu, protože tohle to je peklo. No já tady mám sice nějaký speciálky, ale já tady nemůžu nalíst na žádnou zeď, abych to hodil. No všechno mě tady zabíjí. Jediný, já se tady topím. Ostatní si tam chodí jako by nic. Taký oheň. No, můžu házet oheň, ale nemůžu, protože nejsem na zdi. Na čemu mi to je? Nechodím nějak rychle. Se zdá, že mi to nějak zrychlilo. Takže už do mě zase stačí jedna rána. To je skvělý, no. Teďka tady bude ten Maglice. Ten sobač. To je normální tohleto. Připojit se chci. Protože tohle vidím bledě. Tak když na začátku nebudu dělat blbosti a budu mít plnou životnost až do konce. Teda až tam, kde blbnou ty vrtulníci. To nemusí dopadnout úplně zle. Ale chci na to jít takticky a ne zbrkle. No, teď se mu vojen k ničemu. Teď bude zobáč. Další zobáč. No, tady mě trefili, ale to nevadí. To je zatím první zranění, sice za dvě čárky. Teď bude další zobáč, že jo. No. Já to proskáču. A už bych mohl zastavit. Tady už není tekutej písek. Tady už je konec. No konečně normální level teďka. Tady můžu nalíst na zeď. Teče tady nějaký bahno sice. Jo, netrefím tohle blba. Co je zase tohleto? Nějaký automatický dělo? To je dobrý teda. To tam bylo. Ježišmarja, díra, to nějak tam upadlo, jak to, jsem nebyl úplně tak na kraji, ne? Tak teď se bojím o to víc teda. Jak tohle mám asi udělat? Jsem chtěl tady naskočit na strop. No, mě to stejně sejmulo, on se to ještě otočí. Co je zase tohle, kam mě to hodilo, proč? Já jsem to nemohl ovládat ve vzduchu. Tak tohle je peklo. Tady k tomu skočím, dotknu se ho, takže mě přizabije, ne. No, tady když lezu, tak oni mi šlápnou na prsty. Počkat, tak já nepolezu. Vylezu tady a zabiju ho. Tak. Aha.
To by šlo takhle. Teďka tam skočí ten ježek. Který ho přeskočí a brzkáka další nebude. To je jednoduchý úplně. Ježek! No já teď nevidím kam teďka mám jít. Když mě to zabije. Ježek. To ovládání ve vzduchu je jako problém. To je nějaký reálný, protože když skáču dopředu, tak můžu ten skok ještě zastavit trošku. Ale když skáču dopředu a dávám dozadu, tak jako přibrzdím ho, ale úplně dozadu nemůžu. No, zase nevidím, kam mám jít. Radši pryč. Jak to, že to nezabije? To by mě mělo sejmout. Je to byla spravedlivá hra. Jsem zabil ješka. Aha, ono to jde zabít. To mě ani nenapadlo. No tak počkám se, až doletíš. Ježek, aha. Díra. A ježišmarja. To jsem asi skončil. Jak to, že se tam nechytne? A co s tím mám dělat? Co jsou normální? A zase na začátek celý levelu, ale tam se nedalo chytit za strop. A nikudy jiný, když jsem tam nemohl přece vylíst. Strašně dlouho letí v tom vzduchu. Bych potřeboval rychle dopadnout, abych ještě dopadl před ním a přetáhl ho mečem po hlavě. No už mám se polovinu. To je na prd. Do kuchaj. A já tam nechám. Já nemůžu vykašlat. Já jsem se utopil v písku. Tak jako v mý oblíbený hře Gunforce na hracích automatech je taky bažina. Ale tam člověk může zajet úplně až po hlavu, že mu kouká pixel na hlavě a furt ještě žije. No tady evidentně ne. Javu. Sakra, tak to už je zkažený, už totál. No, tady bude asi tenhle ten zobáč. Vlastně všichni mi skočte na hlavu, jo. Nemůžete normálně přijít jako normální nepřítel, ne, musíte mi skočit na hlavu. Protože tenhle přišel normálně teď. Tamhle ten zase vyskočil, přijde do obrazovky tím, že skočí. Tenhle ten blboun. Zobáč. No. Přišel normálně a zabil mě stejně. Tak teď už se nemám na co vymluvit. Že zase na pokraji smrti. No, začne mi tady skákat na hlavu a co já s tím, no. Ještě se chci, abych se chtěl, ale když já ani nevím, i když se dostanu tam, kam jsem se dostal, tak stejně nevím, vůbec mě nenapadá, jako co bych tam mohl dělat. Ale dal jíst později, jestli tam nějaká zeď byla. No. Takže pekelně se soustředit. Tady bude zobáč. Nezabiju nejdřív. Nezabiju, já nezabiju ani toho, na koho se soustředím. Nejhorší je, že ten zobáč. Si tam skáče sem tam, ale když jdu až k němu, tak začne skákat až přes země. To už se potom nedá, protože on skáče tak těsně. No, tak teď
Zatím jsem ho netrefil jednou, takže to už je váj všechno. No. Co s tím říkal? Kde je ten vývojář, kdo tohle dělal? Ať mi to ukáže. Chápu, že když se mu všechno povede na poprvý, takže je to v pohodě, ale když ne, tak ať mi to předvede. Vlastně tady ještě skočím, protože musím skákat, abych se dostal z bažiny. Dejte mi to. Je to na nic, tak mi to aspoň dejte. Třikrát mě trefili. Nevím, no. Nevím, jako kdo si představoval, že tohle má nějaký smysl. Vypadá to, že dál už se nedostanu. Chtělo si pamatovat, že když tady 100krát vyskočím, tak 100krát mě zabije, tak aspoň třeba po 101. nevyskočit. Taky pomohlo trošku. No a tady se mi to nepovede, tak mě tady prostě 3krát, 4krát zabijou. Mám půlku životnosti, opravdu geniální. Poslední dvě připojení. Víc tomu nedám. Tak mě zabije tenhle, no. Když už čekám na tamtoho druhého, který bude za chvíli, aby mě tenhle ne. Na tohle jsem čekal, no. A stejně mě zabil. Tenhle mi skočí na hlavu zase pro změnu. Z obou stran vrtulníky. Zobáč a ještě ten pavlb. To někomu přijde normální. A je hodit na hráče tohleto. Když se na poprvý nepodaří se střelit. Zobáče s vrtulníkem, tak nemám šanci. Dobře, nebudu skákat. Chtěli jste to? Tak. No tak mě bude zabíjet zobáč. Ještě tenhle blbec. Jediný o toho, který mě vždycky zabíjel, tak ten mě nezabil. Jasně, pojď si se mnou až do konce hry. No pojď, no přeskoč to, já ti pomůžu ještě. Pojď, chceš podat ruku, tak, no a jdeme. Tak, pojď se mnou hezky sem. Ježíš, ty jsi blbej. Ty jsi zalez za obraz, už jsi byl skoro na konci hry, no. Má tohle to smysl? To nemá. Nevím, jakou haluzí jsem to prošel poprvé. Ten nejpomalší nepřítel mě zabije. Protože já došáhnu 2 mm před sebe, no. Každý nepřítel přijde, sekne si do mě a pak se nechá zabít teprv. Nechci to sbírat, taky ty blbosti, které jsou jenom na to, že lezu na zeď a vůbec ani na žádnou zeď nelezu, protože tady žádná zeď není.
Poslední. Čili když si tady něco vemu, když mi tady ani nic nedají, no, teď mi to vyskočí úplně debilně, když ani nechci. A samozřejmě, co se stane, uberu mi dvě čárky. Ne, neuberu mi jednu, uberu mi rovnou dvě. To by bylo moc lehký potom. Asi moc spěchám. No. Já tenhle blbec, co chce jít se mnou až do konce hry. Zabij mě, tak. Tak abych to třeba proběhl a zabil ty vrtulníky ze strany, to ne, protože tam vyhodí hned dalšího, ono je tady pět, to je málo. No, tady budou teprve ty pořádný vrtulníci. Nechápu, kdo tohle to vymýšlí. Jdu, skočím, zabiju toho za sebou. Tenhle se rozhodl, že půjde po mně, protože jsem byl moc blízko, takže mám smůlu, pokud to přesně na pixel netrefím. Hezky, já žiju, ještě mě nikdo nezranil. Nevím, co se stalo. Tak. No, že tady už to nejde, že jo? Zatím jedno zranění, takže dvě čárky. To nevím, jak mám přežít prostě. Ten dement za mnou půjde prostě celou hru, abych musel skákat všem do ksichtu já, no. A tři čtvrtě životnosti v háji. Do další části šílený. A životnost mi to nedá. Ten mi šlápne na ruce, že jo? Jak to, že mi na ně nešláp? A když jsem ručkoval, tak jo. Člověk chce, aby mi někdo šláp na ruce a neudělá ani to. No, teď tady zase ježek, to nedošáhnu na něj, protože nemám ten plamen. No, zase jsem chtěl být rychlej, že jo. Ten plamen, no konečně mám plamen. Ještě někoho dokážu zabít. Dokonce si můžu vlíst i na zeď. To je zase tohleto. Jasně. Jasně, mi šáhne na nohu, když jsem nahoře. Můžu mu zase párátko. Jsem myslel, že zahučím dolů. No, stupě. Zmrvil. Těžku. Ne, já to taky nemyslel. Tak. Zabijím to. Tyhle ješky jsem měl pozabíjet ještě dřív, než vůbec stihli něco udělat. A dolů jdu. Nebudu tady líst pomalu. Ještě nebezpečnější. No, stačí do mě jedna rána zase. Je geniální. Ježek, který ho vidím a chci ho zabít, tak mě zabije. Game over. Pekelný. No. Jedlo jsem to jenom 40 minut. No, to mi taky teda nepřišlo. Přišlo mi to jako míň, jako tak 10 minut. No, tak 15.
Což obvykle znamená, že je to dobrá hra, když si člověk myslí, že hraje 5 minut a najednou zjistí, že hrál 5 hodin. Což tady teda ale neplatí. Protože já si to teda takhle odmáčknu, aby mi to třeba ukázalo, jak se to má dělat. Grafika strašná. Skoro ani se na tom není poznat. Ale dá se to. Oceňuju, že to má intro udělané. Ale... ovládat se to docela dá. Dokonce je tam to propracovaný, reálný trošku, jako... nebo aby to nebylo úplně nereálný skákání. Když skáču dopředu, tak normálně skočím obloučkem a když skočím dopředu a rozmyslím si to, tak můžu trošku couvnout, ale ne úplně zpátky. A to je sice potom takový jako realističtější, že úplně nemůžu ve vzduchu lítat, ale v té hře to potom zbytečně komplikuje tu hratelnost. Hlavně, že je to realističtější. Ale to nebyl ten hlavní problém. To vlastně skoro vůbec nevadilo. Ten hlavní problém je v tom, že je to peklo. A to hlavně v tom druhém levelu. Což bylo teďka vidět. A jinak to vypadalo dobře. Jako teda, jako hratelně. I u toho bose, že jsem tam mohl v klidu vylíst na zeď a pak na něj něco zkoušet a časovat si to a tak dále a tak dále. Tak to bylo parádní. No ale pak mi tam dají druhý level, kde úplně nesmyslně dávají nějaký vrtulníky ze všech stran a ještě skákací hlavy a ještě všechno, co reaguje na to, když tam k té hlavě nejdu, tak ona tam sedí, když k ní jdu trošku blíž, tak si skáče sem tam a když jdu ještě blíž, tak skáče na mě. A přitom já jsem velký 2 metry a hlava půl metru a furt mě to zabíjí, nemůžu to trefit. Nebo ten šílený vrtulník, co tam lítá, prostě sem tam. Když mu chci utíct, tak tam vyletí další nepřítel, jo, a tak dále, no prostě peklo. No a když jsem potom došel do té lávy, kde jsem musel utíkat nahoru, tak tam jsem nezjistil, že jsem se nemohl chytit za tu plošinku, abych se vyhoupl nahoru. A jinak jsem tam nic neviděl, jediný, co by tam mohlo být, je nějaká zeď, po který bych mohl vylít, to jsem si nestihl všimnout. Ale jestli to tam nebylo, tak teda nevím. No už znova jsem se tam dostat nedokázal. No. Škoda, no. To je takhle úplně šílený ten level. Kdyby nebyl tak šílený, nebo mi to dalo aspoň nějaký zbraně. Ono v té poušti, v tom tekutým písku mi to nic nedalo. Tam jsou samý bonusy, ale se používají jenom, když jsem na zdi. Tam žádný zdi nejsou, tak čemu mi to je. Takže tím to úplně zkazili. Sice to nevypadá jako nějaká krásná hra, ale dalo se to v pohodě hrát ten první level. Ten druhý úplně zkažená celá hra. Díky tomu. Takže to je teda škoda, no. Myslel jsem, že nějakým dalším tlačítkem se bude házet ta speciálka, ale ku podivu ona se háže tím jenom, že když jsem nalezlej na zdi, tak potom normálním útokem se hází speciálka, což je zajímavý. No takže jako celkově to vypadá zajímavě, grafika ošklivá. Docela propracovaný to ovládání. Až tak moc, až to skoro vadí, jo, s tím těma skokama, jak jsem říkal. No ale úplně zabitý tím druhým levelem. Škoda. Takže za mě to budu hodnotit jak průměr. To asi hodnotit nebudu, asi horší průměr, no. Kvůli tomu druhému levelu. Škoda. Já to teda vypínám a můžu jít losovat. Hru na příště, to máme toto odstranit. Takže odstraníme, nebo teda odečteme posílení platform. A vylosuju platformu. Tak, jestli to bude zase teďka NES, jako už milionkrát předtím, vždycky v objednan byl NES. Něco opak NES, něco opak NES. Tak je to aspoň SNES. Ten taky už dlouho nebyl. No a na SNESu máme kolik her? Počkat. Na SNESu 419 a na NESu 598. Takže SNES. Tohle nechci. Chci to nejdřív odstranit, potom to znova naplnit. A pak vylosuju nějakou superovou hru.
kterou budu hrát příště. Něco japonskýho. Něco neznámýho. Yamaneko Bupsi no Daibouken. Tak to vůbec netuším. No. Tak nevím, co k tomu říct. Asi nic. No. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam... Co tam najdete? No, najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to dostanete tady odznak pod kameru. Zároveň si můžete vybrat platformu, kterou posílíte, ta se bude častěji losovat, nebo si můžete vybrat třeba hru na přání, kterou zahraju bez losování. No a příště budu hrát na SNESu Yamaneko Bupsi no Daibouken. Vůbec nevím. Neko, to je japonský kočka, ale jestli to má něco společného, jestli to není jenom kus jiného slova, to nevím. Nevím. To Bupsi bude asi jméno. Bupsiho Daibouken, nevím, co je. Tak uvidíme. Zřejmě nějaká plošina. Počkat, SNES. To bude asi něco plošinovkovýho. Tam asi RPGčko taky může být. Akorát, když je to japonský. Doufám, že to nebude japonský, jako i ta řeč tam. Když to má japonský název, tak asi bude. No, takže když to bude nějaký RPGčko, tak se v tom nevyznám. Tak ať je to radši nějaká plošinovka teda. Uvidíme.